Ahoj, vítejte v úvodu mého druhého čenlu. V tomto úvodním videu postupně řeknu několik myšlenek o jeho vzniku, zaměření, možné spoilerovitosti k hlavnímu čenlu nebo o chystaných typech videí. Nejprve bych rád navázal na video Hyperkreativita, kde jsem zmínil, že nechci tvořit rychlovky a až pak kvalitnější videa. Ale teď po další sebereflexy, aniž bych k ní potřeboval srknout a jahuasky, jsem si uvědomil, že je to možná trochu jinak, než se to minule zdálo. V podstatě nechci v jednom čenlu míchat propracovanější videa s těmi, která by měla třeba výrazně méně kvalitní vizualizaci, respektive nechci vizuálně náročnější diváky stavit do role hledačů pár jehel v kupě syna, abych měl víc zhlédnutí, jak to praktikuje mnoho ostatních youtuberů. A ani nechci vytvářet oddělenost pouze tvorbou seznamů videí, protože po kliknutí na větší část jejich ikonky momentálně dochází k automatickému přehrávání, snížení počtu příslušných miniatur na obrazovku a v rámci seznamu nelze tvořit podseznamy. Dosud jsem to řešil tím, že jsem rychlovky netvořil, a však teď jsem se rozhodl zkusit změnit přístup a založit ten druhý specializovaný čel, abych sebe realizaci mého tvůrčího potenciálu tendenčně nezaměřoval výrazně převážně jen na jiné kreativní aktivity než videomaking. Sice raději píšu třeba články na mém webu svortis.blogspot.com, ale současně mě láká, že videa dnes mají větší potenciál, takže druhý čenu jsem založil jako experimentální pokus o kompromis. A ačkoliv logicky nedovedu předem říct, jak bude evolvovat, přestože si myslím, že z něj nevznikne třeba nový druh šídla, Andromon nebo babička amerického mimozemšťana vinýho oha, tak mohu alespoň představit momentální vizi z roku 2021. Podle ní by druhý čenl měl mimo jiné poodhalovat můj tvůrčí proces tím, že tam mám v plánu publikovat i různé kousky, které bych časem mohl vylepšovat nebo spojovat do větších celků či přesněji větších holonů, které by se objevily na mém hlavním čenlu, webu nebo možná i v knihách. A v zájmu intenzity prvotního prožitku kvalitnějších verzí jsem se rozhodl označovat tam možné spojiléry. Videa, která v názvu budou obsahovat slovo beta, plánuji časem udělat v nějaké lepší verzi, ale nezaručuji, že se k tomu dostanu, takže rozhodnutí, zda takto označené video zhlédnout či nikoliv, nechávám na tvé intuici. A k racionálnějšímu rozhodnutí dodávám, že v popisu videí mohou být upřesnění pro označení beta. Třeba zda je to beta verze vůči chystanému videu nebo třeba článku a v čem má být možná pozdější verze kvalitnější. Nemohu však předem vyloučit, že časem neudělám kvalitnější verzi i videa, u kterého jsem to původně neplánoval. Vyloučit nemohu dokonce ani to, že zařazení některých videí pod konkrétní kanál bude nerozhodné a s odstupem času bych to viděl jinak, ale snad se nacházíme v té verzi ve smíru, kde se to nebude dít často. A teď už se pomalu dostávám k tomu, jaké konkrétnější typy videí bych tam rád publikoval. Přestože ani na druhém čenlu se nechci omezovat nějakými pevnými hranicemi stylů, pro lepší představu ta možná videa teď rozdělím do několika přibližných kategorií, které se občas mohou různě vzájemně prolínat. Za prvé, namluvené články. Šlo by víceméně o podcasty, respektive audioverze některých mých článků doprovozené třeba jen jedním nebo pár obrázky a tyto audioblogy bych následně mohl vkládat zpět k původním textovým článkům. Za druhé, ukázky z mé prózy. V tomto případě bych zveřejňoval pasáže vystřižené třeba z některých mých povídek a opět s velmi jednoduchým vizuálním doprovodem. Za třetí, miniaturní zamyšlení. Jednalo by se o relativně krátké myšlenky na časem opakující se témata, takže tato videa bych posléze mohl spojovat a rozepisovat na delší články. A pokud by těchto videí vzniklo více, tak bych je mohl i organizovat třeba do souvislostní sítí prostřednictvím mého webu. Byl bych také rád, kdyby se mezi tématy dál objevovaly třeba mnohobytosti, dada věda, komplementarita, novotvary, metafyzický solipsismus, štěstí tvornost, evoluční výpočty, solarpankový mír či společenské metafory na vztahy buněk lidských těl. Za čtvrté, bonusová videa. Třeba po vzniku každého cestovního videa 3D mou chodlaka zbývá spousta nepoužitých záběrů, které bych mohl sestřihávat a tady zveřejňovat, aby někteří lidé mohli častěji šílet z mého atypického pojetí roadtrip trip videí, mají-li rádi své šílení. Za páté, umělecké experimenty. Občas mívám náladu na spontánní umělecké hrádky, během kterých nechci předem přemýšlet o výsledné kvalitě záznamu a pokud by nebyla dostatečně vysoká pro hlavní čel, mohl bych to publikovat raději na druhém. Sice to nelze moc předvídat, ale mohla by se tam objevit i videa rozvíjející mé koncepty ve smírodivnosti, v vtipost cifárenčevé opankové subkultury. Za šesté rozpracovaná kvalitnější videa. Pokud by se mi stalo, že bych měl nedodělané kvalitní video, ale déle se mi nedařilo k němu vymyslet či vytvořit dostatečně kvalitní vizualizace, tak bych ho mohl uveřejnit na druhém channelu, než bych dokončil vymazlenější verzi na hlavní. Ale mohu tam publikovat i klasické ukázky či trailery. Za sedmé. Aktuální novinky. Jelikož kvalitní videa vyžadují čas, tak nejsou vhodná pro rychlá zveřejňování novinek, ale na druhém čenlu to mohu zkusit obejít. Za osmé. Videa z dětství. Jelikož videa tvoří mě jak od sedmé třídy základní školy, tak mám ve svém repertoáru i spoustu úsměvných VTF blbinek z dětství. Mohl bych tam publikovat třeba některé ukázky starého VO animáče, ze kterého na střední škole po mnoha změnách vznikla má první kniha Vesmírný omyl. Není přeci nad se kavou stop motion animaci, kde třeba nevysvětlitelná postava pronásleduje obludného mutanta, který pronásleduje šíleného robota a důvod této scény je už roky zapomenutý, pokud vůbec kdy existoval. Za deváté. Ostatní. Tento výčet kategorií pochopitelně nemusí být kompletní, možnosti zůstávají otevřené a nejspíš se tam časem objeví i jiné drobnosti a blbinky. Úvodní video už se chýlí ke konci a zatím jsem zde neoznámil, jak se má můj nový channel jmenovat. Původní název je Sebastian Vortis 2 pomlčka rychlovidea, avšak připouštím, že s vývojem jeho repertoáru se může pozměnit, pročež jsem si tuto informaci nechal až sem na závěr. Jinak videa budou vycházet nepravidelně a jen občas, takže pokud se o nich chceš snáze dozvědět, tak doporučuji zapnout si odběr i zvoneček. A to samé platí i pro můj hlavní člen Sebastian Vortis. Děkuji, že si toto úvodní video zhlédla či zhlédl až do konce. Pro další souvislé informace můžeš navštívit www.svortis.blogspot.com.